Ty jsi to rozmyslel? No. Hele, já jsem se tady akorát zapnul pistoli. Já si jenom jemu a ne zase jdu, jo? Ahoj, měj se. I like all the girls and all the girls like me. Sakra. Ano? Mám pro vás úkol, musíte opět zachránit svět. Není problém, jsem přece Bondu na to.